Ahoj, vítám vás u Holmyho show. Předem se omlouvám, že dlouho nebylo video. Byl jsem nemocný a dnešní téma je matky na mateřský dovolený. Tak jdeme na to. Pro tady to téma hodně lidí kolem mě čeká dítě. A druhá jedna, a ty papáci. Napíšte na fej. Jestli se měsíců a budu maminka, dá měsí. Jestli se měsíců a budu maminka. Jestli se měsíců a budu maminka. Jestli se měsíců a budu maminka. Ona to píše furt dokola. Nechápu, co toho má. Ten zálejte maminkám, který je jen to nejlepší. A máte zdravý miminko a tak dále a tak dále. První bod. Nejvíc nedostane, když se maminky na Facebooku začnou hádat. Tři dítě udělalo větší bobek. Moje Adelka udělala takový velký bobek. Ne ten Fritonda, nebo jak se jmenuje. Hele, já to fakt nechápu. Proto děti, který dítě udělalo větší hovno. Viděl jsem jedno video, tam bylo. Udělej bobika. Já to fakt nechápu. Fakt hodný. Druhý bod. Zdravé ty nedravé jídlo. Tohle téma se hodně dětí poslední dobou. Kdo dva, jako batové, je do toho párek. A ty každý do toho ten párek, kde jo? Kdy někdo dá na Facebook tuhle fotku, jak její dítě jí párek, potom ta diskuze pod chudinka mama, ty neví kolik tam je tohle, ty normální, ty jenom vrak, já se nahlásím na sociálku, já se znám a podobný kety. Já na 8 měsící ten pálek taky, dokonce i rohlík, dokonce i guval. Vidíte, jak ten pěkný chlapík je u tebe rukej. Vidíte? Lambo pivo nejíte, ale ten chlapík. Já to furt nechápu, já to furt nechápu. Určitě to taky dáváte svým dětem. Třetí téma. Fotky na Facebooku dětí. Nevíme, kde chytne, kdy matky dávají na Facebooku tyhle takovýhle fotky, jak vidíte tady náhodě. To je moje Adelka, tak ona papá za půl hodiny. Adelka kaká, toho máte, kde podáváte na Facebooku, je to vaše dítě právě dělá. Tady na Adelka spínka, aby jsme ji nebudili a tak dále. Víte, to toho bude mít za pár let, to dítě, jako vás trauma. Třeba za pár let, než bude být politik, třeba vlastní dcery, nebo syna. Někdo najde jeho fotky, poslanou podarí a potom ho vydívá. Potom by byl článek v Blesku. Hele, to je ten kalouček, to je ten poslánek, jenom poslanou podel. Protože nikdo nechce, aby ho někdo viděl, jak má poslanou podel. To je ten poslánek, kalouček, nebo tobožka. Potom se divíte, kde korupce politice. Nikdo prostě nechce, aby viděl tyhle fotky někdo. Co to je téma? Nemám tak. Hodně máte, říká taky diskuzi. Já nemám tak. Já musím udělat tohle. Já prostě na to nemám tak. Já vám jako povádím. Vypněte Facebook, počítač a budete mít tak. Vy se asi divíte, jako nemáte tak. Když podáváte nějaký fotky. Tady je moje Adelka, jak kaká, tady jak papa. Tu tam sedíte a půjdete s těma kamarádkama. Můj Pepíček má pudíky, co mám dělat a tak dále. Na druhou stranu to chápu, Denka toho má hodně. Za prvé, musí doma uvadit, postavat se o dítě. Já si myslím, když jde domů chlap, kde by to dítě aspo mohlo nakomit nebo vykoupat. Aby ty Denka mohla taky někoho udělat. To je můj nádor. Jaký nádor máte vy? Kolik krát nepomáhá Denky? To vidíte, napište mi to dolů. Jestli se vám dne video líbilo, tak mi dejte like, abych nebo koment. Ahoj!